Tak, dobré ráno. V těch předcházejících přednáškách jsme se dotkli různým způsobem nebo na různých místech toho, že velká část nebo minimálně část našeho metabolismu je založena na oxidaci organických látek, tedy odebírání elektronů z těch různých organických látek. A samozřejmě se těch elektronů musíme nějakým způsobem potom zbavit, někam je dát. Protože když se cokoliv oxiduje, tak něco jiného se musí redukovat, někam ty elektrony musí jít. A dneska si budeme povídat o metabolické dráze, čili to bude asi první jako pořádná opravdu metabolická dráha, kterou probereme, která se jmenuje dýchací řetězec nebo také elektronový transportní řetězec. A tam si právě řekneme, kde ty elektrony všechny končí. A taky k čemu to celé je. Než se dostaneme k těm detailům toho, jak tam ty elektrony tečou, tak myslím si, že může být docela užitečné si představit ten metabolismus, ten katabolismus těch živin, čili oxidaci živin, v nějakém jako nadhledu. A většinou k tomu používám představu toho, že máme třeba glukózu nebo nějaký jiný sacharid, který reaguje s kyslíkem za vzniku nepřekvapivě oxidu uhličitého a vody. Na tomhle není nic asi překvapivého, nebudu tam doplňovat ty stechiometrické koeficienty, o to teďka celkem nejde. Nekreslím tady vratnou šipku, protože tahle reakce je jako velmi špatně vratná z mnoha důvodů, protože utečou ty produkty a tak podobně, ale samozřejmě z důvodu taky toho, že se uvolní poměrně velké množství energie do okolí. Když si představíte, možná jste to i třeba viděli někteří, já nevím, když jste pili absint nebo tak, když zapálíte cukr, tak on hoří a vidíte plamen, jde z toho teplo a tak podobně. A samozřejmě tady tohle velké uvolnění energie do okolí znamená, že se velkou měrou zvýší entropie toho okolí a tím pádem potom vrátit to zpátky by byl termodynamicky docela velký problém. Asi dává smysl, proč tahle reakce není nějak jako extra vratná. V našich buňkách, v našem organismu, ale ta reakce neprobíhá úplně stejným způsobem, jako když zapálíme teda kus cukru. Jo? Asi většinou nezapálíte kus glukózy, ale třeba sacharózy, ale ten princip je úplně stejný. Ale v našem organismu je celý tenhle ten proces, který sumárně platí, tak je rozdělený do mnoha kroků, které mají nějakou svoji vnitřní logiku, kterou si teďka řekneme. A pak uvidíme ještě samozřejmě ty detaily v těch dalších metabolických drahách. Ale než se k tomu dostaneme, co se tam teda děje, proč to v našem organismu neprobíhá tady tímhletím jedním krokem? Prostě vezmeme cukr, kyslík, necháme je zreagovat, energie se uvolní. Co myslíte? Těch důvodů je tam hodně, takže klidně zkuste nějaké... Zničili bychom buňky. A čím bychom je zničili? Tím teplem, jasně, takže kdyby se ta energie takhle najednou uvolnila jako teplo, tak by patrně vedla k příliš velkému zvýšení teploty v okolí, což by asi byl jako problém, jasně. Takže bychom asi nebyli schopni tu energii jako zpracovat, zachytit, protože uvolní hodně za hodně. Bezva, jo, ta energie se uvolní se jí spousta v jedné reakci, takže to její zpracování by bylo složité. V podstatě bychom museli tu evoluci nebo ta evoluce by musela přijít s de facto s parním strojem, nějakým tepelným strojem, který by využíval pálení glukózy k tomu, aby něco dělal. Teoreticky je to samozřejmě možné, ale to se nestalo v evoluci. Jo, takže jasně, využití té energie by bylo velmi problematické. Jaké další důvody? Ano? Já vám našlo, jak používat to, co dostávám během těch malých reakcí. Ano, to je otázka toho využití. Teď myslíte ty substráty nebo ty produkty? Ano, nebo to, jasně, super. Takže kromě toho, že máme rozdělené to uvolňování energie do nějakých kroků a tím pádem ji můžeme dobře využít, tak stejně tak je pravda, že na ten metabolismus, na tu celou metabolickou dráhu jsou navázány jiné metabolické dráhy, které využívají ty meziprodukty. Super, jo, určitě, jasně. Takhle bychom žádný meziprodukty neměli. Rovnou by byl oxid uhličitý a voda. Jo, takhle je můžeme využít. Super, bez vás. Nějaké další důvody, proč tohle neprobíhá takhle v jednom kroku?
i ten objem, že ty buňky by explodovaly, protože vlastně je to. Kvůli čemu? By explodovaly? Že jako se uvolní velké množství plynu, myslíte? Aha. Jo, ono se asi neuvolní, když tohle by asi byla pára, tak možná by se uvolnilo. Rozumím, kam míříte, je to možný, jo? Že by vlastně jako ty plyny musely expandovat a nebyl by čas se jich zbavit. Je to klidně možné. Ještě je tam jeden důvod, a to je ten, ke kterému směřuji. Aby to šlo regulovat, super, jasně, když to rozdělíme do spousty kroků, můžeme líp si každý ten krok zregulovat, bezva, regulace určitě. Ten poslední důvod, nebo ten další důvod, možná jsou tam ještě nějaké další, ale ten poslední důvod, a to je ten, ke kterému chci dojít, je, že tahle reakce neprobíhá zas tak snadno. Ono to dává smysl, když se vezmete kostku cukru, tak i když je ve 20% kyslíku, tak nezačne hořet sama od sebe. Stejně tak my všichni tady, co sedíme ve 20% kyslíku, tak nezačneme hořet, i když termodynamicky vzato bychom měli. Jo? Bylo by, naše hoření by byl termodynamicky spontánní jev, jo? Ale neděje se to. Čím to je, že se to neděje? Je tam vysoká aktivační energie. To znamená, že my jsme v té kyslíkové atmosféře stabilní, nezhoříme, jenom díky tomu, že to slučování s kyslíkem má velice vysokou aktivační energii, kterou nejdřív musíme překonat, obvykle tím, že to celé zahřejeme. To je nejčastější způsob, není to jediný způsob, jak překonat tu aktivační energii, ale nejčastěji musíme něco zahřát. Teprve potom začne ta reakce, která pak už je termodynamicky spontánní, začne uvolňovat velké množství energie a už se zahřívá, už se propaguje sama, jo? Už jede sama. Ale na začátku musíme tu reakci nastartovat. Čím to je? Kyslík sám o sobě je jeden z nejvíce elektronegativních prvků, což většina z vás asi ví. Tím pádem jeho afinita k elektronům, jeho ochota brát si elektrony je velmi vysoká. V podstatě jenom, pokud se dobře pamatuju, tak jenom jeden prvek je elektronegativnější. Fluor. A asi si dovedete představit, jak bychom všichni dopadli, kdybychom seděli ve 20% fluoru tady. A ten kyslík je jenom jako o trochu méně elektronegativní, ale nic se neděje. Jo? Nehoříme. Jo? Čím to je? Je to tím, že molekulární kyslík O2 má velice speciální elektronovou konfiguraci, která mu hrozně brání, nebo v tom svém základním stavu, která mu brání reagovat s většinou látek. Jo, takže on by hrozně chtěl reagovat, ale ta kinetická bariéra je tam daná tím, že má prostě podivné uspořádání elektronů v té molekule, které mu to znemožňuje. A v podstatě, abychom přiměli kyslík reagovat s organickými látkami, s většinou látek, tak ho musíme dostat do jiné elektronové konfigurace a pak začne reagovat téměř stejně jako ten fluor. Jo? Ale při běžné teplotě, při běžných situacích ten kyslík je vlastně extrémně málo reaktivní. Nebo na to, jak by mohl být, tak je velmi málo reaktivní. Ta speciální elektronová konfigurace v té molekule kyslíku je taková, a já teď nebudu zacházet do detailů, ale možná někteří z vás, třeba na střední škole, kdo jste dělali větší množství chemie, tak jste slyšeli o molekulárních orbitalech a o nějakých pravidlech, z jakých se molekulární orbitaly staví. A když byste se podívali, neříkám, že byste to nutně vymysleli, anebo jste to třeba ani neslyšeli, ale když byste se podívali a zajímalo by vás to, jak vypadá molekulární orbital molekulárního kyslíku, tak zjistíte, že kvůli těm pravidlům, které tam platí, tak tam dojde k tomu, že v tom základním energetickém stavu tam zůstanou dva nespárované elektrony. Jo? Většina z vás si pamatuje, jedno z pravidel je, že když jsou dva elektrony v nějakém orbitalu, tak se spárují proti opačnými spiny. Jo? Tady se stane to, že tady zůstanou dva elektrony nespárované. A tohle vytváří velice neobvyklou konfiguraci elektronovou. Vy jste většina z vás slyšeli o tom, jak se jmenují molekuly, které mají nespárované elektrony, obvykle jeden nespárovaný elektron. Jak se jmenují? Jmenují se radikály, volné radikály, super. Molekulární kyslík, ten, co je teďka všude kolem nás v 20% koncentraci, nebo možná už klesající, jak tady sedíme,
tak je takzvaný biradikál. Je to dvojitý radikál, má dva nespárované elektrony. Velice neobvyklá konfigurace. No a zatímco u těch volných radikálů, u těch s jedním nespárovaným elektronem, jejich typickou vlastností je obrovská reaktivita. Jo? Většina těch volných radikálů, neříkám všechny, ale většina z nich jsou extrémně reaktivní, reagují se vším, co najdou. Jo? Tak u toho biradikálu, jako je kyslík, to vede k úplně opačné vlastnosti, a to je, že je velmi nereaktivní. A když bych měl zjednodušit to, proč je nereaktivní, tak si prostě představte, že když ten kyslík má s něčím reagovat, tak aby došlo ke vzniku vazby, tak ty orbitaly, ve kterých jsou ty elektrony, se musí překrýt. Jo? Musí prostě vytvořit konfiguraci, ve které ta vazba může vzniknout. A v podstatě, velmi zjednodušeně řečeno, aby ten kyslík mohl zreagovat, tak by musel najít nějakou jinou látku, která má taky dva nespárované elektrony, kde by potom vznikla ta vazba. Jo? A to je velmi nepravděpodobné, protože takové látky prostě neexistují. Co se děje, když, nebo jak můžeme přimět tady tuhle podivnou konfiguraci k tomu, aby teda reaktivní začala být? No v podstatě jenom tak, že tomu molekulárnímu kyslíku v té základní konfiguraci dodáme energii, ty elektrony přeskočí do vyššího orbitalu a v tom vyšším orbitalu už se spárovat můžou. A jakmile se tohle to stane, jakmile my ten kyslík excitujeme, tak začnou být reaktivní. Ten excitovaný kyslík, jenom to teďka tady jako řeknu jako termín, protože se s ním lehoulince setkáme ještě v budoucnu, ale třeba vás to některé bude zajímat. Ten aktivovaný kyslík, to zní jak z nějaké reklamy na prací prášek, ale ten aktivovaný kyslík se mu říká singletový kyslík, zatímco ten normální kyslík, tomu se říká tripletový kyslík, což jsou nějaké termíny z nějakých prostě fyzikálních metod, které nějak něco měří. Takže tomu se říká singletový kyslík tomu aktivovanému a ten je velice reaktivní. Čili, co děláme, když chceme zapálit tu kostku cukru? V podstatě my nezahříváme až tak ten cukr, ale my zahříváme ten kyslík okolo, aby se přeměnil z tripletového kyslíku na singletový kyslík a ten potom začne vlastně reagovat s tím cukrem, uvolňovat další množství energie a už se potom ta reakce udržuje sama tím teplem, které se uvolnilo. No a protože v našich buňkách nechceme asi zahřívat ten kyslík na, nevím, kolik, 300 stupňů nebo něco takového, aby se dostatečně aktivoval, tak musíme mít nějaké jiné finty, jak ten kyslík přimět k tomu, aby si vzal ty elektrony, které mu potřebujeme předat. A to je přesně to, o čem se teďka budeme bavit. A jednou z takových fint, která je docela častá v našem organismu, jak přimět kyslík, aby dělal to, co potřebujeme, je přidat mu, dát mu k dispozici nějaký jont přechodného kovu. Obvykle to je železo, nebo to může být měď, to jsou ty nejčastější. Proč to tak je? Je to tak proto, že ta elektronová konfigurace přechodných kovů, jontů přechodných kovů, zase věřím, že, nebo asi pravděpodobně většina z vás se v té chemii nedostala do takové hloubky, je to úplně v pořádku, na střední škole myslím, ale elektronové konfigurace jontů přechodných kovů jsou velmi podivné, zase proto, jak se tam skládají ty orbitaly a oni se v podstatě chovají jako takové zvláštní radikály, mají tam prostě zvláštní elektronové konfigurace a to jim umožňuje velmi dobře reagovat s kyslíkem i v tom základním stavu a předávat si elektrony, což běžné jiné látky v podstatě neumí. A tohle je trik, který právě využíváme i v dýchacím řetězci. Tak. Když jsme si řekli, že v tom našem metabolismu tahle jednoduchá reakce, která sumárně platí, je rozdělena do mnoha kroků, tak nepochybně je. A budeme si o těch krocích povídat postupně, co kde se děje. Ale všechny tyhle ty kroky metabolické, ty metabolické dráhy, jde rozdělit obecně do dvou fází. Jo? Ta první fáze, a teda neplatí to jenom pro glukózu, neplatí to jenom pro sacharidy, platí to pro většinu katabolismu živin, je to rozdělené do těchto jako dvou velkých částí metabolických. V té první fázi, kde máme nějakou spoustu kroků, odebíráme z toho substrátu, tady glukóza, nemusí to být jenom glukóza, odebíráme elektrony. Postupně odebíráme elektrony. Ty elektrony předáváme na nosiče elektronů, nejčastěji NADH, ale uvidíme, že i některé další případně, čili NAD plus na NADH. Takže elektrony odebíráme. A jak odebíráme ty elektrony, tak se přitom obvykle uvolňuje oxid uhličitý. Takže v té první fázi vezmeme tu molekulu živiny, oxidujeme ji, odebíráme elektrony, ty přenášíme na nějaký nosič,
třeba NADH, a přitom se postupně odštěpuje oxid uhličitý. Na konci, v ideálním případě, neplatí to tak vždycky, zůstane v podstatě jenom ten oxid uhličitý a nic jiného nám nezbyde. Může tam vzniknout nějaká voda, nebo může se přivazovat voda a tak podobně, ale v podstatě tohle je princip toho, té první fáze. No a pak máme druhou fázi toho metabolismu, kdy vezmeme ty přenašeče elektronů a ty elektrony z nich vezmeme a předáme je na kyslík. Všimněte si, že v té první fázi, kde odebíráme ty elektrony, žádný kyslík nevystupuje. Tam kyslík nehraje vůbec žádnou roli. Jo? My si ty elektrony předáváme na nějaký nosiče elektronů, ale kyslík tam vůbec nevystupuje. Žádný kyslík tam, žádný molekulární kyslík tam není. Jo? Je to daný tím, že prostě přimět kyslík reagovat je speciální úkol a proto je na to speciální metabolická dráha, která tohle to dělá. A to je dýchací řetězec. To znamená, my se teďka budeme bavit o téhle té části metabolismu, kde se spousty metabolických drah, nebo respektive ty elektrony z různých metabolických katabolických drah schází a ty elektrony protékají dýchacím řetězcem, aby se dostali nakonec na kyslík. Takže tuhle část, tuhle fázi budeme probírat potom v glykolíze, Krebsově cyklu, beta-oxidaci a tak podobně. To je tahle část. Dneska se budeme bavit o téhle části. Tak, dýchací řetězec, neboli elektronový transportní řetězec, úplně přesně řečeno mitochondriální elektronový transportní řetězec, protože rostliny v chloroplastech mají nějaký jiný, mají chloroplastový transportní řetězec elektronový, ale protože se o rostlinách bavit nebudeme, tak mu klidně můžeme říkat jenom elektronový transportní řetězec, je sekvence enzymů, které jsou všechny umístěny ve vnitřní mitochondriální membráně. Včera jsme si říkali, a už jste o tom taky všichni slyšeli, mitochondrie mají dvě membrány a ten celý dýchací řetězec a pak ještě ten jeden následný enzym, který je velmi důležitý, jsou uloženy vevnitř, jsou to transmembránové proteiny ve vnitřní mitochondriální membráně. Tak já velmi schematicky nakreslím, Takhle bude vnější mitochondriální membrána a tady bude vnitřní mitochondriální membrána, kterou kreslím velkou, tlustou, jenom proto, aby se nám to tam všechno vešlo. Jinak samozřejmě, jak víme ze včerejška, obě ty membrány jsou stejně tlusté, stejně široké. Jo? Takže já jenom kreslím tu vnější membránu takhle, protože nás nebude až tak moc zajímat dneska. Jo? Čili pokud takhle to máme tu konfiguraci mitochondriálních membrán, tak tenhle ten prostor je co? Cytozol. Vnější membrána. Mezimembránový prostor. Vnitřní membrána. Matrix. Jo, jenom abychom se zorientovali, kde co je. Vzpomeňte si, jak jsem včera říkal, většina mezimembránového prostoru je doopravdy mezi dvěma záhyby té vnitřní membrány. Jo? Takže i když to tady jako schematicky ukazuju, to jenom proto, abychom se zorientovali, kde jsme. Jo? Ale de facto ten mezimembránový prostor je hlavně mezi těma, je jako uvnitř té krysty, by se dalo říct, v tom záhybu. Jo? Tam je většina. Ale na věci to celkem nic nemění tady. Bezva. Tak. Smysl, úkol dýchacího řetězce, elektronového transportního řetězce je vzít elektrony od někud a předat je postupně na kyslík. Já už několik let, a myslím si, že se to docela osvědčilo, učím ten dýchací řetězec odzadu. Ne odpředu, ale odzadu. A uvidíte posléze, proč to dělám. Jo? Protože s tím vyhneme nějakému zmatení, který obvykle nastává, si myslím. Takže začneme odzadu. A úplně na konci dýchacího řetězce máme velký enzym, mnohopodjednotkový enzym, který je, jak jsem říkal, transmembránový protein ve vnitřní mitochondriální membráně. Všechny jsou transmembránové. Jehož úkolem je, ten vlastně dělá to gro té práce, by se dalo říct, jehož úkolem je vzít elektrony a předat je na kyslík.
Já tady vždycky kreslím O2 na H2O. Je jasný, že to je půl O2, jo, jinak by to nevycházelo. A občas se studující jako ptají a říkají, no ale moment, tam ještě musí být nějaký ty vodíky, ne? Jako, jak se tam vezmou ty vodíky? Zapomeňte na vodíky. Jsou to protony, kterých je všude spousta, jo, disociace vody, všude spousta protonů, vezmou si protony tam, kde je potřebují. Protony jsou nezajímavý, teda v tuhle chvíli jsou nezajímavý, pak začnou být zajímavý, jo? Ale v tuhle chvíli nezajímejte se o protony, těch je všude spousta. Jo? Jde nám o elektrony. To znamená, ty elektrony, které od někud přichází, a chvilku vidíme odkud, protečou tím velikánským proteinem, tím velkým enzymem, který má spoustu nějakých vnitřních hejblátek a součástí a koenzymů a tak podobně. A jsou na konci předány na té straně matrix, jsou předány na kyslík a ten kyslík je redukován na vodu. Tenhle ten enzym se mu říká několika různými možnými názvy. Můžeme mu říkat komplex 4 dýchacího řetězce. Komplex 4 dýchacího řetězce. A obvykle se mu říká cytochrom oxidáza nebo cytochrom C oxidáza. To je asi nejčastější název, pod kterým ho najdete, ale když se bavíme o dýchacím řetězci, tak stačí říct komplex 4 a je to komplex 4. Ten komplex 4 cytochrom C oxidáza obsahuje, jak jsem říkal, nějaký jako spoustu různých zajímavých věcí vevnitř. Ale zřejmě ta nejzajímavější věc vevnitř je ta, kde právě dochází k přinucení toho kyslíku k té reakci, k tomu, aby si vzal ty elektrony, jo, čili ke snížení té aktivační energie, která jinak by byla jako velmi problematicky snížená. A to je takzvané, to místo, kde tohleto se odehrává, je takzvané binukleární centrum. Binukleární centrum ve smyslu, že to má nějaká dvě jádra. A ty dvě jádra, která tam jsou, jsou atom mědi, jont mědi, a vedle něho, v docela blízké vzdálenosti, je hemové železo. Jo? Tady tyhle ty čárky je ta plochá molekula hemu. Jo? Tak si představte, že se díváme z boku na ten hem. Jo? Hem je placatý. Teď nevím, jestli jste zmatení, nebo je to jasný. Nevidím nikoho, že kývá. Bezva. Dobře, jeden člověk kývá, tak to je asi v pohodě. Můžeme jít dál. Takže takhle nějak to vypadá. Samozřejmě ty obě ty části toho binukleárního centra jsou nějak uchyceny v tom proteinu. Jo? Nejsou tam volně, že by tak jako nějak plavaly. No a to, co se stane v tom binukleárním centru, je, že se mezi ty dva jonty vlastně zachytí molekula kyslíku, molekulární kyslík, a postupně jsou na něj skrze ten enzym a skrze tady tyhle ty dva jonty kovů a jejich redoxní přeměny jsou na něho předávány elektrony. Takže oni si ho chytí do takového svěráku, jo, a postupně na něho dávají ty elektrony, až z toho vznikne voda. Kolik elektronů musíme předat na molekulu kyslíku, aby vznikla voda? Promyslete si to nejdřív? Super, 4. Já vím, že už jste to všichni tady, nebo pár lidí už to tady říkalo. Bezva. Potřebujeme 4 elektrony na to, abychom zredukovali celou molekulu kyslíku na vodu. A to je přesně to, co ten komplex 4 musí udělat. Je nashromáždit si 4 elektrony. Uvidíme, že to nějakou dobu trvá, že tam jsou nějaké kroky. Jo? Takže musí vzít postupně 4 elektrony a ty 4 elektrony postupně za vzniku různých intermediátů dát na ten kyslík tak, aby vznikly 2 molekuly vody. Zase protony někde připlavou. Jo? Nezajímavý. Jo? Jsou všude kolem. Pokud vás zajímá nějaká bioanorganická chemie a přechodní kovy a tak dál, dá se najít ten konkrétní mechanismus, je to docela fascinující věc. Musí se dávat bacha, aby tam nevznikaly nějaký volný radikály a tak dál. Jo? Je to
to opravdu jako skvělý výsledek evoluce, který tady tohle to udělal. Takže to je binokulární centrum, plus jsou tam nějaké další věci uvnitř. Tak. Proč se ten enzym jmenuje cytochrom C oxidáza? No je to proto, že ty elektrony, které přichází do toho komplexu 4, přichází z mobilního přenašeče elektronů, který se jmenuje cytochrom C. Cytochrom C. Ten cytochrom C je hemoprotein, je to protein, který obsahuje hem. A je to právě to hemové železo, které sebou nese vždycky, jak jsme si říkali včera, které sebou nese jeden elektron. Jo? Protože Fe3+, se redukuje na Fe2+, a pak zase odevzdá ten elektron a je z něho zpátky Fe3+. Jo? Takže jeden elektron se přináší z cytochromu C na komplex 4 a pak se přenese na kyslík. Protože potřebujeme 4 elektrony, nemůžeme udělat jenom 2 nebo 3, jinak by to jako nevycházelo, tak v podstatě si ten komplex 4 na každou tu molekulu kyslíku musí nasosat 4 elektrony ze 4 molekul cytochromu C, který je tam od někud přinese, uvidíme za chvilku odkud, a předají si je a dotečou na ten kyslík. Ano. Ano. Cytochrom C je umístěný v mezimembránovém prostoru, ale sedí v podstatě na tom vnějším listu vnitřní mitochondriální membrány. Jo? Co znamená vnější list? Celá ta membrána je dvojvrstva. Že? Je složená ze dvou vrstev fosfolipidů, jako každá jiná membrána. Takže můžeme rozlišovat vnitřní list a vnější list vnitřní mitochondriální membrány. Dává tohle to smysl? Jo? Takže ten cytochrom C leží v podstatě, je upoutaný, za chvilku řeknu jak, je upoutaný na tom vnějším listu vnitřní mitochondriální membrány, takže je v mezimembránovém prostoru, ale není to úplně tak, že by si tam jako volně plaval, ale je přichycený na tu membránu. Jak je tam přichycený? Docela zajímavým způsobem. Ten cytochrom C, jedna z jeho proteinových domén, má hodně pozitivních nábojů, pozitivně nabitých aminokyselin. A ty pozitivní náboje jsou přitahovány k negativním nábojům těch fosfolipidů, těch fosfátových skupin. Jo? Fosfolipidy, fosfáty, negativní skupiny. A tady se přitahuje elektrostaticky, se ten protein přitahuje k té membráně a v podstatě na ní leží, může po ní jako jezdit, ale není to úplně tak, že by se uvolnil ven do toho mezimembránového prostoru. To se stává jenom, když se něco hodně pokazí. My máme u většiny enzymů budeme používat takové jako polotriviální, polosystematické názvy, jako je cytochrom C oxidáza, který je prostě běžný název, který se používá. Nicméně máme pro ně, pro všechny enzymy, stejně tak jako pro enzymy dýchacího řetězce, máme i systematické názvy, tak jak se jako opravdu správně jmenují. Takže si je řekneme tady. Do jaké třídy enzymů bude ten komplex 4 patřit? Do oxidoreduktáz. Super. Takže jeho oficiální název je oxidoreduktáza. A u všech oxidoreduktáz se ten systematický název tvoří tak, že vezmeme donor těch elektronů, to znamená ten substrát, odkud se elektrony berou, dáme tam dvojtečku, pak dáme substrát, na který ty elektrony jdou, a dáme za to oxidoreduktáza. Čili komplex 4 cytochrom C oxidáza by se jmenoval cytochrom C, dvojtečka, kyslík, oxidoreduktáza. Úplně nejpřesněji by to bylo ferrocytochrom C, protože cytochrom C může mít dvě formy, ferro a ferry, podle toho, jestli je oxidovaný nebo jestli je redukovaný. Ferro je redukovaná forma, ferry je oxidovaná forma. Dává to smysl, odkud se to bere? Jo, možná. Takže ferrocytochrom C, dvojtečka, dikyslík, protože to není atomární kyslík, ale molekulární kyslík, dikyslík, oxidoreduktáza. Jo, je systematický název komplexu 4. Tak jo, pojďme dál. Odkud se ty elektrony vezmou na cytochromu C? Vezmou se tam z dalšího velkého transmembránového proteinu, kterému říkáme komplex 3. Má
ještě nějaké jiné názvy. Historicky se mu říká například cytochrom BC1 a nějaké další názvy. Mně asi bude stačit, když budete znát, že to je komplex 3. No. Ty ostatní se používají méně a méně jenom v nějakých jako speciálních oblastech. No a ten komplex 3 teda logicky dává po jednom elektrony na cytochrom C a ten je potom předává dál. Odkud vezme ty elektrony ten komplex 3? Komplex 3 je vezme z mobilního přenašeče, z dalšího mobilního přenašeče elektronů, který se jmenuje koenzym Q, neboli ubichinon. Neboli ubichinon. Zatímco cytochrom C je protein, který obsahuje hem, a je to to hemové železo, které přenáší ty elektrony, ubichinon je takzvaně, mu říkáme, malá molekula, to znamená, není to protein, je to molekula, která obsahuje takovou chinonovou hlavičku. Chinonovou hlavičku. To je ta, která se redukuje a oxiduje. Když redukujeme chinon, tak dostaneme chinol, čili tady z těch ketoskupin, z těch oxoskupin, uděláme hydroxyskupiny. Zase tam přijdou i nějaký protony, ale to nás celkem nezajímá. Jo, že dva elektrony jsou schopny tohleto zredukovat na chinol. No a kromě tady téhleté hlavičky, která tam je, která je ta redoxně aktivní, ta přenáší ty elektrony, tak je tam ještě izoprenoidní řetězec, dlouhatánský izoprenoidní řetězec, který je tam proto, aby celou tu věc udržel vevnitř v membráně. Takže já, když jsem to nakreslil tady, že ten koenzym Q je uvnitř té membrány, tak on je opravdu uvnitř té membrány. Je to látka, která je extrémně nerozpustná ve vodě a v podstatě se jenom chce rozpouštět vevnitř v té membráně, protože si uvědomte, že tady jsou někde ty řetězce mastných kyselin, který pěkně drží tu hydrofobní molekulu toho koenzymu Q uvnitř membrány. To má nějakou svoji docela velkou důležitost, protože kdyby se ten koenzym Q dostal do kontaktu s vodou, tak tam začnou vznikat volný radikály a není to úplně ono. Takže tohle je koenzym Q. Možná jste někteří slyšeli v reklamě na krém nebo něco, že se mu taky říká koenzym Q10. Koenzym Q10 je specifická forma koenzymu Q, kterou najdeme v některých mitochondriích, jako třeba v našich mitochondriích. A ta desítka tady znamená, že ten izoprenoidní řetězec, tady tenhle ten, je složený z 10 pětiuhlíkatých jednotek. Takže kdyby ho celý nakreslil, ten izoprenoidní řetězec, tak povede až někam tady za tu zeď. Jo? To prostě dlouhatánský, alifatický, prostě dlouhatánský řetězec bez jakýchkoliv funkčních skupin. A to je to, co to dělá extrémně hydrofobní. Prostě nepůjde to do vody. Jo? Hezky to zůstane rozpuštěné v té membráně. Tak, komplex 3 zase nějakým svým jako složitým, hodně složitým, v případě komplexu 3, hodně složitým způsobem, tam běží nějak ty elektrony dvěma cestama a tak dál, přenese teda ty elektrony z koenzymu Q na cytochrom C. To, co je tady důležité zmínit, je, že koenzym Q, já už jsem to trošku naznačoval, koenzym Q, ubichinon, je schopen nést dva elektrony. To znamená, tady se předají dva elektrony, ty se nějak rozpojí v tom enzymu a pak se po jednom předávají na cytochrom C. Takže tady jsou dva elektrony a tady už je jenom jeden elektron, postupně. No. Ten komplex 3 obsahuje zase různé koenzymy, obsahuje molekuly hemu, obsahuje také ty FES klastry, o kterých jsme si říkali, jo, takže tam spousta nějakých jako zajímavých neproteinových součástí toho enzymu, který hrajou všechny roli tady v těch přesunech elektronů. Tak, jak se bude komplex 3 jmenovat systematicky, kdybychom měli systematicky nazvat? Přesně tak, nebo skoro přesně tak. Jo? Na první pohled ubichinon cytochrom C oxidoreduktáza,
ale protože musíme nazvat ten zdroj elektronů a ten cíl elektronů tou správnou redoxní formou, takže správně to je ubichy 0, ferry cytochrom C, to je ta oxidovaná forma, oxidoreduktáza. Jo? Čili ubichinol, ferricitochrom C, oxidoreduktáza. Tak, a teď se dostáváme k tomu důvodu, proč děláme, proč si to říkáme odzadu, ten celou tu sekvenci. A to je ta otázka, odkud přitečou elektrony na ten koenzym Q. A odpověď na tuhle otázku je, že z mnoha různých zdrojů. Čili těch enzymů, které jsou schopny předávat elektrony na koenzym Q, existuje v našich mitochondriích celá řada. Je jich tam spousta. Jo? Kdybych začal odpředu, tak bych vám nejdřív musel říct všechny ty enzymy, co dávají elektrony na koenzym Q a pak teprve pokračovat s tím zbytkem. Když to děláme odzadu, tak tady tohle všechno je konstantní, tohle platí vždycky, jo? Ale to, co jde před koenzymem Q, se může lišit podle dané metabolické dráhy, podle situace, můžou prostě ty elektrony přitékat z mnoha různých zdrojů. Jedním ze zdrojů elektronů pro koenzym Q a potom pro celý dýchací řetězec je obrovský enzymový komplex, opravdu obrovský, mnohem ještě větší než tady tyhlety, který se skládá ze 45 podjednotek, je to opravdu jako masivní protein. Jehož rolí je vzít elektrony z NADH, čili reoxidovat NADH, na NAD+. A tyhle ty dva elektrony zase nějakou složitou cestou skrze ten protein přenést na koenzym Q. Jo? Tohle je jeden z možných zdrojů elektronů pro koenzym Q. Jak se bude systematicky jmenovat tady tenhle ten enzym? Tak, NADH, musíme použít tu správnou formu koenzymu Q, takže ubichinon, NADH, dvojtečka, ubichinon, oxidoreduktáza. Taky mu říkáme komplex 1. Jo? A je to jeden ze super významných zdrojů elektronů pro ten celý dýchací řetězec, protože samozřejmě v našem metabolismu se produkuje spousta NADH v mnoha různých situacích, v mnoha různých reakcích, takže tohle je významný zdroj elektronů pro ten celý dýchací řetězec. Tak, to je jeden zdroj elektronů pro koenzym Q. Dalším možným zdrojem elektronů pro koenzym Q je další enzym, ne tak veliký jako ten komplex 1, který je fakt obrovský, tady ten je podstatně menší, ale je to taky transmembránový protein, který si vezme elektrony ze succinátu který oxiduje na fumarát, čili z kyseliny jantarové na fumarovou, což dává dva elektrony. Succinát na fumarát, jednoduchá vazba se mění na dvojnou vazbu. Vzpomeňte si včera, říkali jsme si dvouelektronová oxidace. Jo? Takže to se tady děje. No a ty elektrony zase doputují na koenzym Q. Jak se bude jmenovat systematicky tenhle enzym? To furt to samý. Přesně tak. Succinát, ubichinon, oxidoreduktáza. Tomuhle enzymu z historických a podle mě fakt špatných důvodů, protože to je matoucí, se říká komplex 2. Komplex 2 je doopravdy enzym Krebsova cyklu, budeme se o něm bavit, kterému se říká obvykle succinát dehydrogenáza.
A je to enzym, který bere dva elektrony ze succinátu a předává ho na koenzym Q. Teď chci říct něco, co bych rád, abyste si udrželi v hlavě. Jediný, co dělá komplex 2, succinát dehydrogenáza, je oxidace succinátu na fumarát. A ty elektrony jdou na Q. Rozhodně nedělá to, že by oxidoval FADH2. Pořád to najdete v učebnicích, najdete to všude možně. Není to pravda. Není to pravda. Jediný, co dělá komplex 2, je, že vezme succinát a vezme z něho elektrony a předá je na Q. To je všechno. Rozumíme si? Bezva. Je pravda, že jedním z koenzymů, které obsahuje vevnitř ten enzym, tak jak jsme si tady řekli o té mědi a hemu a FS klastrum a já nevím co všechno, tak je pravda, že ten komplex 2 vevnitř v sobě obsahuje FAD. To tam je, mimo jiné, jsou tam taky jiné věci. Jo? Ale reakce, kterou katalyzuje, je succinát na fumarát, dva elektrony na Q. To je všechno. Dalším enzymem podobným, který dává elektrony na koenzym Q, je například enzym, který se jmenuje ETF dehydrogenáza. ETF dehydrogenáza. A to je enzym, který vezme elektrony z proteinového přenašeče, který se jmenuje ETF. Z redukovaného ETF a ty dva elektrony přenese na Q. Co to je to ETF? To je zkratka z Electron Transferring Flavoprotein. Electron Transferring Flavoprotein, čili flavoprotein transportující, přenašející elektrony. A je to protein, který si elektrony bere z beta-oxidace mastných kyselin. Znamená, když budeme pak probírat beta-oxidaci mastných kyselin, další významná katabolická dráha, tak tam v jednom kroku se elektrony přenáší na tenhle ten ETF a ten ETF je potom oxidován ETF dehydrogenázou ve vnitřní mitochondriální membráně a ty elektrony tečou na koenzym Q a na zbytek toho dýchacího řetězce. V učebnicích najdete, že ty elektrony v beta-oxidaci jsou přenášeny na FAD, což je trochu pravda, ale trochu není pravda, jsou přenášeny na ETF a to ETF v sobě obsahuje FAD. Jo? A je to reoxidováno tady v tom speciálním enzymu, který se jmenuje ETF dehydrogenáza. Těch enzymů, které berou elektrony od někud a přenáší je na koenzym Q a jsou ve vnitřní mitochondriální membráně, je ještě víc. Je to například glyceraldehydfosfát dehydrogenáza, o které se budeme trošinku zmiňovat u nějakých člunků. Jo? Je jich spousta. Je to enzym, který je při syntéze pyrimidínů důležitý. Jo? Dihydroorotát dehydrogenáza a tak dál. Spousta enzymů něco redukuje a přenáší elektrony na Q. Jedním z nich je komplex 1, další je komplex 2, další je v ETF dehydrogenáza, glyceraldehydfosfát dehydrogenáza, spousta jejich. A tohle je dýchací řetězec. Nějaké dotazy v tuhle chvíli, dáme si krátkou přestávku, ale ještě nějaké dotazy akutní na dýchací řetězec, ano? Ano, ale nemá žádný jako komplex číslo. Ale dalo by se to tak říct, no. Electron transporting flavoprotein. Flavoprotein. Tak jo, dejme si tak 4 minuty přestávku a budeme pokračovat. Já samozřejmě chápu, že z toho, jak to kreslíme v nějakém jako průřezu těmi membránami, tak není úplně jednoduché si představit, jak to celé vlastně jako funguje v prostoru. Jo.
Takže možná stojí za to si představit tohle, co jsme si jako udělali na průřezu, tak teď se na to zkusíme podívat takhle zhora. Jo? Takhle se budeme dívat zhora na tu membránu. Jo? Výřez membrány, to je vnitřní mitochondriální membrány. A tam si představte, že vyčuhují jako hlavičky ty jednotlivé komplexy. Ono velmi často se ty komplexy zhlukují do nějakých takzvaných superkomplexů, nebo se jim říká respirasomy, to je nějaká jako vyšší úroveň organizace toho dýchacího řetězce. Zase vzpomeňte si, nic nechceme, aby běželo volnou difúzí a nějakým náhodným pohybem. Jo? Chceme, aby všechno bylo co nejvíc u sebe, protože jinak ztrácíme energie a tak podobně. Takže ty respirasomy obvykle obsahují komplex 1, komplex 3 a komplex 4. Takže si představte, že ty jsou takhle jako uspořádané blízko u sebe. Někde mezi nimi přebíhá ta molekula nebo ty molekuly cytochromu C. Jo? Tady je někde malej cytochrom C, který si vyměňují. A vevnitř té membráně, kdybychom se podívali takhle z boku, tak tam někde je rozpuštěný ten koenzym Q, mnoho molekul koenzymu Q, které můžou přenášet rychle ty elektrony z komplexu 1 na komplex 3. Jo? No a pak máme po té membráně roztroušené ty další enzymy, někde, jo, oni zase nejsou daleko, ale já kreslím daleko, aby byli vidět, že jsou jako různé. Jo. Tady může být třeba komplex 2, jo. Tady může být ETF dehydrogenáza, jo, a tak podobně. A ty si prostě přenáší ty elektrony do těch respirasomů. A těch tam samozřejmě obrovská spousta těch respirasomů. Jo. Vzpomeňte si, říkali jsme si včera, že ta vnitřní mitochondriální membrána má 75% proteinů. Je to skoro samý proteiny to jsou. Takže prostě celá ta membrána je nacpaná tady těmi komplexy, které si mezi sebou vyměňují ty jednotlivé elektrony. Jo? Když děláme ten průřez, tak jako je těžký vyhnout se představě, že to jako jde všechno v sekvenci. Jo? Ale ono to jako nejde úplně, nebo jako v něčem to jde v sekvenci, to znamená, vždycky to musí jít Q3, cytochrom C4, to nejde jinak. Jo? Ale prostorově si to může vlastně být jakkoliv uspořádaný. Jo? Snad je teďka trošku jasnější, jak to reálně v té mitochondrii probíhá. Tak. To je jedna věc. Druhá věc je, proč ty elektrony, co ty elektrony přiměje k tomu, aby tekly zrovna tímhletím směrem. Jo? Proč tečou z NADH nebo z ETF nebo tak na kyslík. No, to, co to určuje, nebo respektive jakým způsobem to můžeme měřit, je pomocí takzvaného redukčního potenciálu. Ten redukční potenciál se měří ve voltech, jo, je to nějak, prostě měří se to pomocí nějakých elektrod a říká nám, jak ochotně se nějaká molekula bude redukovat. Můžete si představit, že to je nějaký trochu ekvivalent nebo podobná věc, jako je ta elektronegativita, jo, ale v trochu jiném kontextu. V podstatě to říká, jako jak snadno se ta daná molekula bude redukovat na svoji redukovanou formu. Jo. No a tady v tom dýchacím řetězci, tak jak jsme si to ukázali, tak vždycky začínáme nějakou molekulou, která má relativně nízký redukční potenciál. To znamená, vlastně se moc redukovat nechce, nebo ono to je relativní, protože zároveň se musí redukovat dost na to, aby někde ty elektrony předtím vzala, jo? Ale má relativně nízký redukční potenciál. Například NADH má redukční potenciál asi minus 0,3 nebo něco takového, to si nemusíte pamatovat, jo? Ale minus 0,3 V. Jo? Velmi nízký redukční potenciál. Nechce se moc redukovat. Jo? Naopak kyslík má redukční potenciál asi 1,2 V. Já to trošku zjednodušuju, abych tady musel psát správně, jaký je ten celý redukční pár, protože jsou to dvouelektronové redukce a jednoelektronové redukce. Jo? Ale jenom pro představu, začínáme vždycky něčím, co se moc redukovat nechce, co ty elektrony vlastně zas tak moc jako nechce, i když je chce třeba víc než glukóza, jo, proto je z té glukózy můžeme přenášet na to NADH, ale není to nic jako extra redukovatelného a ty elektrony je mnohem radši tečou na věci, které mají vyšší redukční potenciál. No a celý ten dýchací řetězec je postavený tak, abychom postupně krok po kroku přecházeli na součásti, které mají vyšší a vyšší redukční potenciál, až nakonec skončíme na tom kyslíku. Takže to, co jakoby táhne nebo tlačí ty elektrony, není to doslova, že by je to tlačilo, ale to, co jim chystá cestu, jo, kterou mají jít, je ten postupně se zvyšující redukční potenciál.
Pokud někteří z vás se budou na nějaké velmi pokročilé úrovni zabývat mitochondriálním metabolismem a dýchacím řetězcem, tak zjistíte, že tam jsou občas kroky, které doopravdy nemají zvyšující se redukční potenciál, ale snižující se, ale je to vždycky vykompenzováno pak nějakým dalším krokem, který vlastně jakoby ho zvýší víc. Takže ty elektrony občas tečou trochu do kopce, jo, ale ve výsledku tečou z kopce podle toho zvyšujícího se redukčního potenciálu. Docela dobrý způsob, jak si tohle představit, je prostě zase klasicky nějaká přehrada. Jo. Máme vodu, která je někde vysoko v tom gravitačním poli a má velkou potenciální energii. Jo. To jsou ty elektrony na něčem, co nechce být moc redukováno, co má nízký potenciál. Já vím, že to trošku je proti sobě, ale rozumíme si snad. A postupně, jak se vlastně v tom gravitačním poli, jak ta voda klesá, tak tady jdeme po stoupajícím redukčním potenciálu úplně stejným způsobem. Jo? No, tomu je zabráněno celkem jednoduše, protože komplex 4 nemá žádné vazebné místo pro koenzym Q. Jo, ono to není úplně tak. Samozřejmě já kreslím ty komplexy jako takový obdélníky, ale oni musí mít speciální vazební místa, který umožní, aby se ten koenzym Q tady v tomto případě dostal do kontaktu s nějakým jiným koenzymem, který si převezme. Když ho tam nemáte, tak ten komplex si toho ani nevšimne. Prostě. Jo. Tak. Redukční potenciál stoupá a to nám umožňuje termodynamicky vzato, aby prostě ty elektrony tekly. No a proč to celé děláme? Děláme to proto, abychom využili té ochoty elektronů téct z těch živin, respektive z těch redukovaných koenzymů a tak dál, na kyslík, tak to využijeme k tomu, abychom konali nějakou práci. A tou prací, kterou konáme, je transport protonů z matrix do mezimembránového prostoru. Čili my tu volnou energii, která je nám dána tím, že ty elektrony chtějí jít na ten kyslík, protože má vysoký redukční potenciál, taky využijeme ke konání práce a tou prací je transport protonů z matrix do mezimembránového prostoru. Ne všechny enzymy, o kterých jsme si teďka tady říkali, jsou schopny transportovat protony výměnou za ten přesun elektronů. Jo. V podstatě jenom 3 z těch komplexů, z těch enzymů, o kterých jsme se bavili, jsou schopny tohleto udělat. Je to komplex 4. Je to komplex 3. A je to komplex 1. Jinými slovy, když ty elektrony tečou přes tady tyhle ty 3 komplexy, tak zároveň díky docela komplikovaným vnitřním mechanismům dojde k tomu, že se přetransportuje určité množství protonů z matrix do mezimembránového prostoru. Nemusí nás až tak moc zajímat, kolik přesně protonů, jo? Je to docela složité měřit a jsou nějaké odhady, ale není to teď důležité. Důležité je, že se při tomhle procesu výměnou transportují protony do mezimembránového prostoru. Ty protony si představujte, jak furt říkám, protonů je všude spousta, jsou to nějaký protony, které plavou tady někde v matrix. Jo? Prostě nezúčastněný protony, který si ten enzym vezme a přetransportuje. Jo? V komplexu 3 je to trošku složitější, ale to je jedno. Takže, když ten dýchací řetězec běží a přenáší elektrony na kyslík za vzniku vody, tak zároveň se pumpují protony do mezimembránového prostoru. A vzpomeňte si, včera já jsem říkal, a dneska taky, většina toho mezimembránového prostoru doopravdy není mezi těma membránama, ale je schovaná uvnitř v té krystě, v tom ohybu, v tom záhybu. Takže se nemusíme bát, že nám ty protony utečou do cytoplazmy. Jo? Neutečou, protože jsou všechny vlastně schované vevnitř v té krystě. Jo? Takže to je jenom vysvětlení toho. Častý dotaz, jako to nám ty protony neutečou? No, neutečou. Ano. Ale nějaká část těch
Jasně, ale je to zanedbatelné množství. Jo, není to jako, není to příliš velká ztráta. Jo, prostě evoluce to vymyslela tak, aby jsme nestráceli moc jako energie. Jo. Tak, pumpujeme protony, super. A to, co se stane, je, že samozřejmě ten mezimembránový prostor tím pádem bude mít mnohem větší koncentraci protonů než matrix. A bude zaprvé kyselejší, takže tam bude rozdíl v pH. A zároveň bude elektricky nabitý, protože pumpujeme pozitivně nabité náboje. A tyhle dva faktory dohromady, to, že se teda vytvoří velký koncentrační gradient protonů, způsobí, že se na té vnitřní mitochondriální membráně ustaví membránový potenciál delta psi, membránový potenciál, a ten membránový potenciál ve fungující mitochondrii je někde kolem zhruba, jako v hodně dobře fungující mitochondrii a tak dál, je zhruba někde kolem minus 150 mV. Mění se to podle toho, co se v té mitochondrii děje, ale řekněme, tohle číslo jako není úplně mimo. Jo? Minus 150 mV. To samo o sobě možná nevypadá moc, ale zaprvé, membránový potenciál na plazmatické membráně třeba kardiomyocytů je jenom minus 80 mV. Jo? Nebo i míň, minus 70 mV. Takže těch minus 150 je mnohem větší potenciál, než máme na nějakých jako jiných buňkách na jejich plazmatické membráně. A ještě víc vynikne, jak obrovský napětí to je, když si uvědomíme, že ta celá membrána má jenom 7 nanometrů na tloušťku. Jo. To znamená, kdybychom neměli tenhle potenciál přes 7 nanometrů, ale třeba přes metr, tak jsme v desítkách milionů voltů na metr. Jo. Což je napětí, který způsobuje blesky a tak. Jo. Takže v našich mitochondriích se vytvoří tenhle obrovský potenciál, který je schopen dělat to elektrostatické pole, které se tam vytvoří, je schopno vlastně nastartovat obrovské síly a jednou z těch sil a jednou z těch věcí, na kterou ten potenciál využijeme, není to jediná věc, ale je to ta hlavní, která nás teď bude zajímat, je na syntézu ATP. Takže v mitochondriální membráně máme spoustu enzymů, které se jmenují ATP syntáza. Já to tady nakreslím tak jako schematicky a tady vám to napřed, tady by se to nevešlo. Ta ATP syntáza doopravdy vypadá nějak takhle, že má takový jako, to nevidíte, že má transmembránovou doménu, která je nějaký kruh a z té transmembránové domény jdou takové tři veliké podjednotky a plus ještě podjednotka, mnoho podjednotek, který to drží takhle jako dohromady. Takže je to, podívejte se na to třeba někde na internetu nebo i na YouTube, jsou videa, jak to celý funguje, stojí to za to. A co ten enzym ATP syntáza umí udělat je, že umí vzít protony z toho mezimembránového prostoru a krok po kroku je přenášet skrz ten svůj transmembránovou doménu a přenést je postupně do matrix. A ten celý vtip je v tom, že jak ty protony, které samozřejmě chtějí jít zpátky, jo, máme tam to obrovské napětí, ten obrovský rozdíl, ten obrovský koncentrační gradient, takže ty protony chtějí jako se vrátit zpátky. Jo. Samozřejmě nic takového neví, ale asi se rozumí, jo, je tam prostě nějaká termodynamicky je výhodné, aby se vrátili zpátky. No a ten enzym se vyvinul tak, že při každém tom kroku, kde se ten proton naváže na další část toho proteinu, tak celý tady tenhle ta transmembránová doména se o kousek otočí. A zase přeskočí ten proton na další a zase se o kousek otočí. To ve výsledku způsobí je, že tečou protony do matrix a ten celý enzym se točí jako turbína. A tenhle ten rotační pohyb té turbíny, který dokonce je detekovatelný, nebo je možný se na něho podívat pod mikroskopem, ne přímo, ten enzym je příliš malý, ale zase najdete na YouTube video, kde oni na tu ATP syntázu přidali nějaké velké aktínové vlákno, které je prostě mnohem větší, fluorescenční, aby svítilo, a opravdu je vidět, jak prostě se ten enzym jako reálně fyzicky točí, respektive jeho část. Teď k čemu to celé je? No, ten rotor
toho enzymu, to, co se točí, ta transmembránová doména, je napojená na takovou zakřivenou doménu, která je obklopená třemi, respektive teda šesti, ale prostě třemi nějakými velkými podjednotkami, je schovaná v nich. A jak se ta ohnutá jakoby tyčka, ta doména, jak se točí, tak postupně to ohnutí tlačí na ty tři domény, které tam jsou. A jakmile vždycky na tu doménu zatlačí, tak umožní, aby se ADP sloučilo s fosfátem za vzniku ATP. Což samo o sobě by bylo termodynamicky extrémně nevýhodné, ale my použijeme tu mechanickou sílu v podstatě, a teďka to trošku jako, to trochu metafora, jo? Ale můžete si prostě představit, jako když máte kovadlinu nebo něco, která to prostě stlačí dohromady a ta reakce proběhne. Samozřejmě z termodynamického pohledu by to fungovalo, jako by se to popisovalo trochu jinak, ale zjednodušeně si to takhle můžete představit. Jo? Čili ATP syntáza, ten centrální, budu muset vymyslet pro ty přednášky nějaký český ekvivalent, ono to anglicky jmenuje central stoke, a budu si vymyslet, jak tomu říkat česky asi. Tak ten se prostě točí, tlačí na ty vnější podjednotky a ty syntetizují ATP. No a tímhletím způsobem my tu energii, která byla uložena v tom rozdílu redukčních potenciálů, jsme nejprve přeměnili na gradient protonů pomocí toho pumpování. A ten gradient protonů potom přeměníme tím, že ho necháme pustit zpátky na ATP. A tohle je to, co nám vlastně, co díky čemuž můžeme toho z toho oxidativního metabolismu, z toho, že oxidujeme organické látky, získat velké množství volné energie, kterou potom můžeme použít na pohánění různých věcí, tady v tomto případě ve formě ATP. Takže tohle je ATP syntáza. Její objevitel John Walker dostal Nobelovu cenu za to 2003, 4, tak něco, 2, 1, no prostě. Je to dost fascinující a říkám, jsou videa na YouTube, animace, i ty videa mikroskopické, které ukazují, že opravdu jako reálně se to takhle děje. Tak, ano. Jsou v Matrix. Jo. Tady je mezimembránový prostor. Matrix. Jsou Matrix. To je docela dobrá otázka, jo. Já nebudu to dál moc jako rozebírat detailněji, ale to ATP se reálně produkuje v Matrix a abychom ho mohli využít pro celou buňku, tak ho nejdřív z té Matrix musíme vyexportovat ven. Vzpomeňte si, že jsme si řekli, vnitřní mitochondriální membrána extrémně nepropustná, musí být nějaký transportér. A opravdu je tam transportér, který se jmenuje ANT, což je adenine nucleotide transporter, translocator, jo, ANT. Extrémně důležitý transportér, který vlastně umožňuje tomu ATP, které vznikne v Matrix, aby se dostalo ven do mezimembránového prostoru a naopak výměnou za ADP, které zase jako je využité někde jinde, tak se zase vrací zpátky. Jo? Takže ten adenine nucleotide transporter, translocator, je super důležitý. Úplně takovou, normálně to neříkám, jo? Ale vám to řeknu. To ATP, které jako vznikne v Matrix a musí se vyexportovat ven, tak doopravdy ve většině případů nikam dál už neteče. Přemění se na fosfokreatín pomocí kreatin kinázy, která sedí v tom mezimembránovém prostoru. Jo, čili tady je ten translokátor, to ATP vyteče ven, zpátky se vrací ADP a tady to ATP se přemění na fosfokreatín, a ten je potom předáván dál do buňky. Takže naprostá většina toho ATP vlastně opustí tu mitochondrii jenom jako na kousíček a pak se zase hned vrací zpátky jako ADP a je znova recyklováno a takhle to furt běží tady tenhle ten kruh. A pro to zbytek té buňky tam se transportují ty ekvivalenty, ty jako vysokoenergetické ekvivalenty se transportují ve formě fosfokreatinu. No, takže to je věc, o které si budeme pak ještě říkat u svalů, ještě malinko detailněji, ale je to věc, která se většinou v těch učebnicích a všude jako tají, nebo ne tají, ale neříká se o ní, ale je to naprosto zásadní věc, protože to ATP je tak velká molekula, že by vůbec nemělo šanci jako se v té buňce kamkoliv dostat. Jo, takže v podstatě to přeměníme na fosfokreatín a ten potom zase přeměníme na ATP až na tom místě, kde ho potřebujeme. Tak. Co myslíte, že by se stalo, kdybychom do té extrémně nepropustné vnitřní mitochondriální membrány, na které se ustavil potenciál -150 mV, prostě obrovský potenciál,
kdybychom do ní udělali díru nebo více děr, co by se stalo? Vyrovnala by se koncentrace těch protonů? Zastavila by se syntéza ATP? Super. Ano, disipoval by se ten potenciál, vyrovnaly by se ty koncentrace. A protože pořád platí první termodynamický zákon, tak ta obrovská energie, která byla uložená v tom potenciálu tady, se nemůže ztratit. Tam musí někde jako být. Jo? Zatímco my celou dobu jsme ji využívali ke konání práce, tak když uděláme díru do té membrány, tak ona se přemění všechno na teplo. Jo? Přenese se do okolí jako teplo, protože jo? Neužitečně ji disipujeme, tu energii. A tohle je přesně, co dělají speciální proteiny, kterým se říká UCP, neboli uncoupling proteiny. Zejména UCP1, to je ten, který je nejstarší nebo nejdéle známý, také se mu někdy v literatuře, mnohem starší literatuře, se mu říká termogenín, protože dělá teplo. Termogenín. A co ten UCP1 dělá, zase trošku zjednodušeně, ale principiálně je to tak, že vleze do té membrány a vytvoří tam kanál, který umožní těm protonům, aby neužitečně přetekly zpátky do matrix za uvolnění energie toho potenciálu jakožto tepla. Tohle je mechanismus, který probíhá ve speciální tkání u savců, která se jmenuje hnědá tuková tkáň. A ta hnědá tuková tkáň je hnědá, protože obsahuje obrovské množství mitochondrií. Jejíž role je v podstatě metabolizovat ten tuk, jo, v té beta-oxidaci, ale místo syntézy ATP se ta energie, jakoby v uvozovkách neužitečně, tady v tomto případě samozřejmě užitečně, protože to má nějaký svůj důvod, se přemění na teplo. A umožňuje to mnoha živočichům, savcům, přežívat vlastně období chladu, protože si vlastně vyrábí teplo a nezmrznou. Zejména savci, kteří hibernují, tak tohle používají velmi, protože se nehýbou, že jo? Takže nemůžou jakoby vytvářet teplo tím, že se hýbou, tak vytváří teplo tady tímhletím mechanismem, kde vlastně pumpují protony za spalování živin, zejména tuku, a tu energii potom přemění na teplo. U člověka ta hnědá tuková tkáň, dlouho se myslelo, že tam není vůbec, dneska víme, že je, zejména u novorozenců, to znamená novorozenci, vytváří docela velkou část svého tepla k tomu, aby jako vlastně nezmrzli nebo prostě neprochladli, tak vyrábí pomocí té hnědé tukové tkáně. Při dospívání nebo růstu a dospívání ta hnědá tuková tkáň mizí nebo zmenšuje se její množství. Jsou nějaké práce, které ukazují, že u dospělých jsou nějaké zbytky tukové tkáně někde tady mezi lopatkami, ale jsou to opravdu jako velmi malé zbytky, jejichž funkce nebo jejichž funkční význam není jako úplně dobře ještě zatím prozkoumaný. Ale to, co je zajímavé, je, že za určitých okolností u některých typů zvířat, u lidí je to takové jako trošku nejisté, ale třeba u myší to funguje docela dobře, je, že kromě toho, že mají nějakou hnědou tukovou tkáň, tak za nějakého chladu, při vystavení chladu, část jejich bílé tukové tkáně se může přeměnit na takovou polobílou, říká se jí béžová tuková tkáň, polohnědá a polobílá, která trochu je schopna dělat podobné věci, ať mám produkovat teplo. Hnědá tuková tkáň, velké téma, o kterém bych asi mohl mluvit dlouho. Ty buňky jsou z jiného původu než bílá tuková tkáň, takže to není totéž, že bychom si jako vyrobili hnědou tukovou tkáň, to úplně neumíme, ale bílá tuková tkáň za určitých okolností je schopná trochu dělat tady tenhle ten uncoupling a vytvořit teplo. Ty uncoupling proteiny jsou teda normální běžnou fyziologickou součástí našeho těla. Není to jenom UCP1, ale některé další UCP2, 3, 4, o kterých i o jejich funkci nevíme úplně jako ještě detailně, co přesně dělají, ale nějakou roli zřejmě hrají. Ale vtip je, nebo jako vtip, není to asi vtip. To, co je zajímavé, je, že můžeme mít také chemické látky, které nejsou proteiny, které v podstatě dělají totéž. Těm říkáme uncouplery, nebo odpřahující látky, a jsou to nějaké malé molekuly, které v podstatě jakoby, nebo ne jakoby,
jakoby udělali díru do membrány, ale oni doopravdy neudělají díru do membrány, ale jenom umožní nějakým chemickým mechanismem, aby se ty protony z mezimembránového prostoru dostaly zpátky do matrix. Většinou to funguje tak, že ty molekuly, ty malé molekuly, které tohle dělají, umí na sebe navázat proton a pak ho zase odvázat, takže jsou to nějaké slabé kyseliny, jo, kyseliny báze. Navážou proton, odvážou proton a i s tím navázaným protonem nebo s tím odvázaným protonem ten jejich náboj je dostatečně rozptýlený v té molekule, delokalizovaný, aby mohli procházet volně tou membránou. Většinou nabitý věci nerady prochází membránou, ale tady tyhle speciální látky i v tom nabitém stavu můžou procházet membránou. Takže to, co udělají, je, že v mezimembránovém prostoru si navážou proton a buď se stanou pozitivně nabitými, nebo přestanou být negativně nabitými. Oboje možnosti jsou. Normální difuzí projdou dovnitř do matrix, tam ten proton odevzdají, protože je jich tam míň, že jo? Takže tam se ten proton odváže a zase se vrátí zpátky a zase si vezmou další proton. A takhle běhají mezi matrix a mezi membránovým prostorem a ve výsledku to vede k tomu, jako kdyby udělali díru do té membrány. Ten membránový potenciál se disipuje a přemění se na teplo. První látkou, která tohle dělala a nejdřív náhodou a pak se tak začala používat, byl dinitrofenol. Dinitrofenol, úplně jednoduchá sloučenina. Ono samozřejmě existuje více izomerů, ale nakreslíme si třeba takovýhle. Bylo to ve 20. letech 20. století, kde při výrobě zbraní, ještě dobíhající, že, nebo po konci první světové války, při výrobě zbraní se používal dinitrofenol jako součást výbušnin a pracující v těch továrnách, kteří vyráběli tady tyhle výbušniny nebo pěchovali ty výbušniny do těch granátů a tak podobně, což teda byly v té době téměř všechno ženy, protože muži byli mrtví a nebo prostě ještě jako na frontě a tak podobně, že to byly ženy. A spousta těch žen začala jako dramaticky ztrácet váhu, jo, začaly prostě hubnout. Docela hodně jich umřelo a postupem času se zjistilo, že to je dinitrofenol, který tohoto způsobuje. To, že ztráceli tu váhu, tak samozřejmě vedlo nějaké podnikavce k tomu, že řekli, aha, máme pilulku proti obezitě a ono to opravdu funguje. Opravdu to funguje a dokonce, což je teda šílený, i dneska můžete na internetu různě pokoutně koupit pilulky s dinitrofenolem. Ono to funguje, ale problém je, že vás to zároveň zabije. Což není úplně jako ideální věc. Je to proto, že ten dinitrofenol, jak už dneska víme, ale teda mimochodem celý tady ten mechanismus, který já jsem vám tady popisoval, jak fungují mitochondrie a že je tam nějaký gradient protonů a tak dál, tak je znám až teprve od konce 70. začátku 80. let 20. století. Jo. Je to vlastně docela jako pro vás ne, ale pro nás je to relativně nová věc. Jo. Jo, takže samozřejmě ve 20. letech nikdo vůbec netušil, co to dělá. Jo. Ale dneska už víme, že dinitrofenol funguje jako právě uncoupler, to znamená disipuje ten potenciál. A tím pádem vede samozřejmě ke snížení váhy, protože vy vlastně neužitečně pálíte ty živiny, no a tím pádem hubnete. Jo. Problém je v tom, že zejména u buněk, který potřebují velké množství ATP, jako je třeba srdeční sval, tak vy zároveň snížíte syntézu ATP, protože disipujete ten potenciál, který je ten gradient, který je potřeba k tomu, aby se to ATP syntetizovalo. A ty ženy obvykle umíraly na selhání srdce, jo, nebo nejenom ženy, oni, jako i mužům se dostalo na selhání srdce, že to srdce vlastně nebylo schopno pracovat bez dostatečného množství ATP. A ten dinitrofenol si nedokáže vybrat, jako kam má jít. Jo. Prostě on bude stejně v tukové tkáni, jako v té srdeční tkáni nebo v nervové tkáni. A prostě je to extrémně nebezpečná věc. Od té doby samozřejmě, nebo od té doby, kdy víme, co dinitrofenol dělá, tak je pořád se někdo snaží vlastně vyvinout uncoupler, který by zároveň snižoval váhu, ale zároveň by nezabíjel ty lidi. A zatím se to nikomu nepodařilo. Jo? Jako bylo spousta pokusů a já, když jsem dělal postgraduál, tak zrovna v jedné laboratoři přesně se o tohle snažili velmi sofistikovaně, ale v podstatě cokoliv, co vyrobili a co nezabíjelo ty zvířata, tak zároveň vlastně moc nefungovalo. Jo? Že prostě nejde zřejmě ty dvě funkce jako oddělit od sebe dostatečně tak, aby to fungovalo. Takže jako the search continues, ale pořád nic takového, nic vylepšeného nebylo objeveno.
Tak. Úplně poslední věc, kterou tady obvykle říkám, je v podstatě jenom opakování, protože už jsme si to říkali. Syntetizujeme ATP a ATP... Ještě vydržte chviličku, už bude konec. Dobře, některý už nevydrží, chápu to. ATP je jedna z makroerbních sloučenin. My jsme si trošku říkali, že to, co dělá, nebo trošku, docela dost jsme si to říkali, to, co dělá z makroerbní sloučeninu je, že je udržována daleko od rovnováhy. Jo? Takže nejsou to nějaké speciální vazby v ATP, je to prostě to, že díky tady tomuhle celému procesu, který jsme si dneska ukázali, tak naše buňky udržují ten poměr ATP ku ADP velice daleko od rovnováhy. Pořád makají, jo? Makají, syntetizují to ATP, jo? Aby se udrželo daleko od rovnováhy. To je to, co dělá s ATP makroerbní sloučeninu. A podobné věci nebo podobný princip platí pro všechny ty ostatní takzvané makroerbní sloučeniny, jako jsou například tioestery acylů, to znamená třeba acetylkoenzym A. Jo? Zase acetylkoenzym A není to, že by měl nějakou speciální vazbu, má speciální vazbu, neříkám, že ne, ale to není to, co z něj dělá makroerbní sloučeninu, jo? To je to, že se udržuje daleko od rovnováhy. Takže estery s koenzymem A jsou makroerbní sloučeniny, protože jejich hydrolýzu, jejich rozpad můžeme použít k tomu, abychom pohnali něco jiného, protože jsou držený daleko od rovnováhy. Další takovou sloučeninou, uslyšíme ji potom, budeme se o ní bavit v glykolýze, je třeba fosfoenylpyruvát. Fosfoenylpyruvát, jeden z intermediátů glykolýzy, zvláštní molekula, ale zase to, co z ní dělá makroerbní sloučeninu, není, že je zvláštní. Jo? Je zvláštní, ale to není to, co je na ní důležité, ale že je udržována daleko od rovnováhy. Takže a samozřejmě dneska jsem zmínil další makroerbní sloučeninu, což je ten fosfokreatín nebo kreatín fosfát, který zase je makroerbní a může předávat ten fosfát zpátky na ATP, protože si ho pěkně udržujeme daleko od rovnováhy. Dotazy? Ano. Mohl bych se zopakovat, jak se dostane ty protony do toho matrix? Ty protony jsou pumpovány komplexem 1, 3, 4, v podstatě tím, že tam dochází k nějakým komplexním změnám konformace v průběhu toho, jakými tečou ty elektrony. Jo. Takže prostě my využijeme tu jako sílu, nebo to, že ty elektrony chtějí téct z místa na místo a točíme různě tím enzymem, aby se ty protony se v podstatě navazují na různé zbytky aminokyselin a postupně prochází skrz. Ten konkrétní mechanismus je fakt komplikovaný a třeba u komplexu 1 si ani nejsem jistý, jestli už je jako objasněný celý. U těch ostatních se už ví jak, ale jo, je to strašně složitý. Ano. Jste říkal, že ta vnitřní membrána je to dvě procesy. Ano. A že to ATP musí být přenašet změněnou za ADP. A jak se tam tedy dostane ten fosfát? Jo, a fosfát taky. Tam, jo, já jsem, samozřejmě. ADP, fosfát a ATP na druhou stranu. Jo. Takže nemá smysl. Je tam i přenašeč pro speciálně pro fosfát, ale tady se přenáší ten fosfát. Ano. Ještě jednou ten začátek, já jsem nechytil. Už tam nejsou, no. K té ATP syntáze mrkněte se na YouTube, na video, úplně jednoduše ATP syntáza video a hned vám to bude jasný, jak to vypadá. Je to fakt strašně těžký nakreslit na tabuli, protože ty věci jsou schované uvnitř sebe a je trošku složitý vidět, kde to je. Jo, ale jo, v podstatě, ještě vteřinku vydržte, ještě není úplně konec. To, co se točí, je ten kruh, který je vevnitř v membráně, ta transmembránová doména a na ní je ten central stoke, což budu muset vymyslet, jak se jmenuje česky, a to se celý točí. Zbytek stojí a drží ho ten periferní stoke. Jak se to, neví někdo? Já budu se popřemýšlet. Stopka, no, stopka. Centrální stopka, ale to zní jako, že to je stop, jako, že je to zastavený, no. Centrální stopka by to asi bylo. A pak je periferní stopka, která drží ten zbytek, aby se netočil, aby se to točilo proti sobě, jako, no. Ideální se mrknout na tu animaci, tam to pochopíte. Stonek, to je lepší možná, no. Stonek je lepší. Super. Další dotazy? Ano? Já jsem říkal, ale jak vlastně
Oni jsou vždycky vedle sebe. Jako všechno, jo? Co je potřeba někam, to tak nic nikam neteče, je to vždycky vedle sebe všechno. Jo, jenom poslední věc. Těch všech molekul, o kterých jsme tady řekli, je tam spousta v těch mitochondriích. Není to tak, že máme jako jenom jedno místo, kde jsou tady tyhle 4 molekuly a to je všechno, jo? Jich tam prostě, jsou jich tam stovky nebo tisíce, jo? Který si to vyměňují, jenom abyste si nemysleli, že, jako, že když zrovna tady tohle něco dělá, tak už nic jiného nemůže dělat. Ne, to všechno běží paralelně na mnoha úrovních. Super, tak jo, to je všechno a zítra si povíme o Krebsově cyklu.